Ahoj, já jsem Kýťa. A já jsem Bart. Tohle je Ralf a my bydlíme tady v tomhle autobuse. A teď vás s ním provedeme. Tak, tenhle ten autobus je Bluebird, což je výrobce převážně schoolbusů, takových těch klasických amerických schoolbusů. Když si zagooglíte Bluebird, tak vám vyskočí schoolbusy. A tohle je řada Wanderlodge, což bylo odvětví, který vyrábělo tady ty v té době a stále ještě velmi luxusní obytný autobusy. My bydlíme tady v tom zeleným a ještě je tady druhej a ten je teď využívaný akorát víkendově. Ten hnědej je z roku 1984 a náš zelený je z roku 1983. Tohle je náš venkovní obejvák a jídelna, ale my se jdeme podívat hlavně dovnitř. Tak prosím. Tak začneme tady napravo naším vnitřním obývákem. Ve kterém je plno skladovacích prostor. To je jako v letadle, jo. Tady máme skříně naše. A tak dále. Všechno je tady na takovýhle pojistky, protože když ten autobus jede, tak by se mohlo stát, že by se otevřely ty dvířka, ale to se nestane. V obývacím prostoru jsou dvě sedačky. Jedna tady, druhá tady. Tadle se dá rozložit, takže z toho může vzniknout letiště, takže se tady vyspí v tom autobuse plno lidí. Vzadu je ložnice pro dva, takže minimálně čtyři lidi, ale spíš víc. Jsou tady takovýhle parádní lampičky. Samozřejmě vidíte a uvidíte, že po celém autobuse jsou rozmístěný repráky. Tady je super sound systém. Jdem se podívat do kabiny. Čudlíků je tady snad víc než v letadle. Tady z toho místa řidičského jste měli přelesnat o všem, co se děje v tomhle autobuse. Nebudu procházet všechny čudlíky, ale prostě je to tady, že jo, normálně od klasických věcí světel, nějakých ostřikovačů, air condition. Můžete si třeba tady vybrat, jestli chcete troubit elektrickou troubou nebo vzduchovou. Co je zajímavé, tak je tady ten leveling systém, to je když jste někde zastavili, zaparkovali, tak zmáčknete on a ono vám to samo vyndalo čtyři nohy stabilizační, na kterých to stálo, když jste někde kempovali, aby celou váhu autobusu nedrželi kola. Rychlost maximální takováhle. Míle 274-341, takže už docela dost, ale tak máte nějaký léta, že jo? Samozřejmě automat. Tady ze strany elektrický polohováč sedačky. To samý na druhé straně pro spolujezdce. Taky samozřejmě jak pro řidiče, tak pro spolujezdce popelníček. Tady ještě pod nohou ještě nějaký další páčky, co je třeba super, je tady vedle sedačky, je tenhle telefon, kterým, když jste chtěli, tak jste se dovolali po celém autobuse. Další telefony jsou v kuchyni a v ložnici je taky další telefon, takže když jste nechtěli křičet přes autobus, tak jste tam prostě zavolali, aby vám přinesli ze zádu kafíčko. Je tady vysílačka, to je satelitní vysílačka, abyste si mohli telefonovat s kámošema, co mají stejně velký autobus jako vy. Nad hlavou ještě plno dalších čudlíků a tady ještě další repráky, že jo. A tohlensto, to je zajímavý. Tohlensto, prosím vás, není jen tak nějaká televize. To je, prosím vás, parkovací kamera.
parkovací kamera z roku 1983. To nemá ani moje, vole, Volkswagen Bora teďko. To je takovýhle parádní stínítka, který si můžete naštelovat dopředu, dozadu, kam chcete. Je tady roleta, takže si můžete zatáhnout zrcátko, který vlastně vůbec nevím, na co je, když nevidíte ven, ale je tady. Všude je tady hrozně moc úložných prostorů. Tady zásuvky, všechny jsou na pojistku, jako ty horní. Tady vaši skřínka. A tady? Co je tady? Tady je komnata nejvyšší potřeby. Koupelna s plno zrcadlama, od nich je zároveň skřínkou. Tady je hořejší, tohle není skřínka. A tady sprcha. Sprcha se závěsem a takhle schůdek dovnitř. Takže se tam člověk možná i vyjde. Než to? Jo, normálně na stojáka. Sprcha. Teďko nefunguje, není zapojená voda, ale kdysi fungovala. Já jsem se tady v té sprše už sprchoval. Takže to není zas tak skvělá komnata nejvyšší potřeby, protože záchod musíme splachovat třeba kyblíkem. Má to tady šlapku, prostě jak v letadle nebo ve vlaku. A ze záchoda do kuchyně. Je tady plynový sporák. Plno šuplíčků, skřínky. Tohle je skvělý, to na koření, ne? Tady třeba je mixer. Prostě zabudovaná mašinka. A sem si dáte, že jo, takový ten nástavec a můžete si tady dělat smoothie. Jo, tady je další ovládací centrum, je tady senzor toho kouře, je tady tank monitor, což bude podle mě na vodu, že jo. A tady plyn, a jo, odpadová voda, je to prostě vychytaný. Tady je dres. Tady má takovýhle záklopky. Tady je nerezová plocha. Tady v těle těch místech byla trouba, ale ta je teď vyndaná, takže tady jsou trošku vidět střeva vzadu. Tohle je hrozně hustý, jo. Tady to je pračka, tohle je sušička. A na druhé straně lednice a mrazák. A tady je ložnice. Další úložní prostory. Tady mám líčící stolečku. Tady je další ovládací panel na světla, na zamykání dveří, tady na hlasitost hudby, budík. Takže budík, zatahovací rolety, takže tady máte tmu na spaní. A když chcete mít soukromí, jo, když máte děti třeba. A už jdou, ty děti už jdou, pomáct děti. U dveří je poklop, aby se vám tady zvětšil obejvák a děti vám nepadaly ze schodu dolů. Tak pojď.
V obýváku máme i bazén. A když do něj hodíme pomeranč, jak vidíte, tak můžeme v tom bazénu i surfovat. Za surfem máme schovaný Dyson vysavač, kterým každý den vysáváme tady ten koberec. Tak, projdeme tady naším čistým prádlem k druhému autobusu a když k němu přijdete, tak si nemůžete nevšimnout tady těch děr. No a k těm děurám se váží takový příběh. Tady, když to táta kupoval tuhle farmu, tak to koupil se správcem, který se tady o to tak nějak trochu staral. A ten správce byl jako v pohodě chlapík, ale zapletl se do nějakého biznisu, respektive tady schoval nějakému svýmu kamarádovi nějaký balíčky kokainu a jednoho dne tady prostě přilítly helikoptéry, najela sem zásahovka, celý to tady pročesali, takže tyhle díry jsou od policejního beranidla. Ale dobrý je, že jim stačily jenom 3 rány k tomu, aby zjistili, že do tohle autobusu se nedostanou. Tak, tenhle autobus je de facto stejný jako ten, ve kterém žijeme my, ale je tu pár detailů, který vám chci ukázat, který jsou jiný. Jedním z nich je tahle mikrovlnka, původní, funkční, a pak to jsou tyhle dvě super křesílka v obýváku, gauča křesílka. Křesílka jsou super. Je trošku líto, že nemáme taky. Tak zevnitř jsme to viděli a ještě vám dám tour zvenku. Prostě obrovský okna do všech stran. Už mají něco za sebou autobusy. Přece jenom, jak už jste slyšeli, ročník 83. Tenhle ten autobus má i připojenou vodu. Tutok. Nejsou tam pavouci? Nejsou, ku podivu. Můžeme se podívat nahoru. Takováhle střecha. Tady satelity. To je super trouby, že jo, vzduchový. Tady je světlo, který vím, že se dá zevnitř ovládat, jakože je otočný, že si můžete svítit do všech stran. Tak jdem se kopnout ještě na druhej. A i trochu zarostlo. Tak. Hele. Dlaždice, no, to jsme vám neřekli, že ten autobus je celý vydlážděný mramorem. Ty autobusy byly luxusní prostě, původní cena jednoho tohle autobusu bylo 250 tisíc dolarů, takže 250 000 dolarů, což těchto těch penězích dělá asi nějakých 5,25 milionu. A v roce 1980 síla dolarů byla samozřejmě úplně jiná. Bylo to asi rozdíl 3, takže si to můžete vynásobit ještě 3x. Tolik by ten autobus stál asi teďkon. No a i vám prozradím, kolik za tyhle autobusy dal současný majitel. Za tenhle hnědej 17 000 dolarů a za zelený 9 000. My vám teď řekneme, jak se nám v tom autobuse bydlí. Protože my už v něm bydlíme teďkon měsíc a kousek. A ukázali jsme vám vlastně to, jak vypadá, jak byl kdysi nadizajnovaný, ale neřekli jsme vám, jak se nám v něm bydlí. Takže jak se nám v něm bydlí? Těžce se v nám v něm bydlí. Těžce? Těžce. A proč? Protože v něm je třeba hrozný vedro.
To je pravda. Prostě když je venku třeba 32 stupňů, tak v autobuse, který nemá klimatizaci, rozhodně jako nebude 21. Že? No počkej, počkej, on má klimatizaci. On má klimatizaci. Jo, ale... Hele, Rafičku, počkej. On má klimatizaci, ale... Ale... Nefunguje, respektive... nejde elektřina, respektive jdou nám zásuvky. Ten autobus má totiž několik elektrických obvodů a zapleje vlastně jenom ten zásuvkový, takže my si můžeme nabíjet věci, můžeme si zapnout světlo, které si dáme do zásuvky, ale světla, jak, jako ty, co jsou zabudovaný v autobuse a ten sound systém a pračky, ledničky, sušičky, tohle to nefunguje, protože tenhle elektrický kruh nefunguje. A nefunguje ani sprcha, protože to není napojený na vodu, tady tenhle autobus. Záchod si splakujeme kýblem. Ale jako napojený na odpad je, respektive na odvod dojímky. Tím, že nejde voda, tak nepoužíváme ani kuchyň, nebo respektive my jsme ji asi nepoužívali tak jako tak, tady používáme jinou kuchyň, která je tady prostě venkovní. Takže víceméně používáme ten autobus hlavně jako ložnici a záchod. A jako skříň. Na položky. No. Tak závěrem vám řekneme, že máme Instagramy, máme Facebooky, nemáme vlastně, máme Patreon. Máme Hero a palce nahoru, že jo, modrý a odběry taky modrý, nevím, jestli jsou modrý, nevím. Možná jo, a modrý nějaký, odběry taky. Napište nám nějaký komentáře, my si je rádi čteme. Přesně. Co nám napište? Lajky, palcema, hejty v komentech, jednoduchý pravidlo.